Tak já vás ještě jednou vítám. Chtěl bych se ještě teda poradit, čím budu přepínat, případně zapínat a vypínat, protože mám i nějaké lehké obrazové podklady ke svému povídání dneska. Hledání. Já jsem přemýšlel, jak to pojmenovat. Vždycky něco vymyslet je sice jednoduchý, ale vymyslet tomu jméno, to je mnohem složitější. Si vzpomínám, jak jsem přemýšlel, jak pojmenuji sám sebe, svoje online já, a dlouho jsem vymýšlel, jak to celé bude, pak jsem dospěl k tomu, jak mě dnes vidíte, takže kovy. No tak, když se koukneme na ten nějaký první slide, který tu máme, protože já nemám úplně přepínátko, tak já říkám, že život je neustále hledání a neříkám to sám, to říká úplně každý. Jo? Kdo z vás už to někdy slyšel, že život je neustále hledání? Já jsem to slyšel, ale tady si můžete doplnit úplně cokoliv. Jo? Můžete hledat odvahu a můžete hledat spoustu dalších věcí. Teď se tam pán vzadu nakliká, protože já jsem tam toho napsal docela hodně. Doplňte si vy sami, co celý život máte pocit, že hledáte. Můžete hledat odvahu, můžete hledat pravdu, sebe sama, můžete hledat důvod existence a všechny další jiné věci, které my všichni každý den hledáme. Vy sami jste si tam asi doplnili své, tohle je všechno vytažené z různých citátů, z různých moudr, z různých knih a myslím si, že já třeba sám osobně vidím, že já hledám občas všechno z tohohle toho, co tu vidíte. Nejvíc klíče a pak hnedka všechno to ostatní. To je časté, ale třeba takovou inspiraci, najít takovou inspiraci, nějaké osvícení a tak dále, to je vlastně vždycky hrozně složitý proces. No, já bych vám teďka chtěl ukázat, nebo vás spíš vzít tak rok zpátky do minulého léta. Já jsem začal dělat to, co já dělám před 6 lety. To už je docela dlouho v onlineovém prostředí, už jsem jako lehký dinosaurus YouTubeový, ač to zní neuvěřitelně, ano, přijdu si star, protože všem je 12, 13 nebo 14 a jsou mladí a energičtí a já se cítím starý a vyhořelý občas. A je mi 22, ano, opravdu říkám tyhle ty věci vám tady ve 22 letech, jo. Jsme jako společnost dospěli, jo, takže až vám bude váš 14-letý potomek říkat, že vyhořel, tak ho neodsuzujte, ale snažte se ho pochopit. Ten tlak je opravdu zvyšující se. Za chvilku budou vyhořelí uši kojenci, si myslím tímhle tempem. Já, když jsem psal knížku, tak to pro mě byla obrovská terapie. Já jsem během těch 6 let našel nějaký svůj smysl toho, proč dělám, co dělám. Našel jsem se v tom, bavilo mě to, naplňovalo mě to, dávalo mi to všechno, co jsem chtěl, aby mi to dávalo. No a najednou jsem otevřel oči a zjistil jsem, že všechny ty věci, které se kolem toho dějou, všechny ty e-maily, všechny ty telefonáty, všechny ty žádosti, všechny ty rozhovory a tak dále, že mě to vlastně úplně odtrhlo od toho, proč já vlastně dělám to, co dělám. A nějakým způsobem jsem cítil, že se potřebuju tak nějak vnitřně vrátit k tomu, proč najít ten smysl zase zpátky. A já jsem se dostal díky Bohu k úžasné příležitosti napsat knihu. A pro mě to byla úžasná vnitřní terapie a cesta zpátky do dětství. A právě třeba v tom dětství jsem našel spoustu věcí, které jsem pochopil sám o sobě v dnešní době. V dětství jsem našel spoustu odpovědí a v těch cestách někam do hlubin mého mozku a mé mysli při tom psaní jsem možná zase zpátky objevil ten smysl. Takže pokud byste někdy cítili potřebu hledat ten smysl v sobě, tak doporučuji, každej se napište knížku. Nemusíte ji vydávat, jo, prostě si ji napište, odcestujte se do toho dětství, zkuste si to sesumírovat tak nějak, co vás vedlo na ty životní kroky a na ty životní křižovatky, protože já si myslím, že díky té knížce jsem ušetřil třeba spoustu peněz za psychologii nebo psychiatry. A většinou lidi, co říkají, že jsou vyrovnaný, vůbec vyrovnaný nejsou a psychologa potřebují, tak možná vám právě teďka říkám, že tam brzo skončím. Ale fakt cítím, že ta knížka mi moc pomohla. Když se podíváme dál, ano, tady vidíte malého mě, jak se moje malé já cpe v dolkem. Myslím, že jsem se příliš nezměnil od té doby. A odpovědi jsem tady nehledal jenom v jídle. Jo, hledal jsem je i v jiných věcech, ačkoliv moje láska k jídlu je přetrvávající a všeobjímající a nesmrtelná, tak tam byly samozřejmě i další odpovědi.
No, odvážlivci. Kdo z vás slyšel o odvážlivcích? Předpokládám, že spousta z vás, co tu sedíte. Skvělý to projekt, který vlastně mně přišlo poprvé, se zaměřil na úplně všechny. Jo? S odvahou se vlastně potýkáme všichni. Je spousta neziskových projektů, která se zaměřuje na tělesně postižené, je spousta projektů, která se zaměřuje na pomoc někde v Africe, na Blízkém východě a tak dále. Ale tohle byl první takový projekt, který se snažil lidem říct, pojďte se na chvíli zastavit, říct si, co chcete dokázat, sebrat tu odvahu a udělat to. A je jedno, jakým postupem se k tomu dostanete. Takže my jsme rozdávali talismany. Já jsem dal svoje hodinky, druhý. Já mám dvojčata hodinky, tak svoje druhý jsem odevzdal jako talisman. A to z jediného důvodu. Já se omlouvám svým fanouškům, kteří se sem nedostali, jestli to jsou ty zvuky, co tam vzadu ozdívají. Ale zpátky k tématu čas. Čas je jedna z věcí, která mě motivovala vlastně ve výsledku úplně nejvíc, protože člověk vždycky sedí, teďka nad něčím přemýšlí, říká si, no tak udělám to nebo to neudělám, a co když se stane tohle, co když se stane tamto. A já se vždycky kouknu na ty svoje hodinky a říkal jsem si, hele, tak vlastně ono, zítra zas v tuhle dobu tady budeš sedět znova. A pozejtří v tuhle dobu tady zas budeš sedět znova a zase budeš ptát na stejnou otázku a zas dojdeš k tomu, že no tak já to teda vyřeším někdy zítra nebo pozejtří, nebo tak. Ten čas, který utíká a který nezastavíme, je vlastně pro mě osobně třeba největší motivátor v tom dělat nějaký životní kroky nebo životní změny. Protože se řídím takovým hezkým rčením, který říká, žij, jako bys měl zemřít mladý, což se snažím dělat celý svůj život a posledních pár let. Ne proto, že bych předpokládal, že zemřu mladý, budu rád, když tu zůstanu ještě nějakou dobu, ale myslím si, že bychom měli tak automaticky počítat s tím, že můžeme každý den jako zmizet a rovnou se zamýšlet nad tím, co tady po nás zůstane, nebo jestli my sami jsme spokojení s tím, jak jsme ten život prožili. Já si vzpomínám, že když mi umřel dědeček, tak jsme otevřeli tu skříň a on tam měl spoustu úplně nenošeného nového krásného jako oblečení a měl tam prostě parfémy, který nikdy neotevřel a já jsem si tak nějak říkal, že to je vlastně hrozně smutný, jakože člověk furt si něco jakoby odkládá, furt si říká jednoho dne a jednou, no ale pak to jednou už třeba nemusí vůbec nastat. Takže to je ten motivátor můj hlavní a to je čas a to jsou ty hodinky. Tak poprosím o dva překliky, o tomhle už jsem mluvil. No, tohle neznamená, že bych byl nemocný, nebojte se, v prvních řadách, možná trochu prskám, ale nijak se vás to nedotkne, nebojte. Toxické prostředí. Toxické prostředí je prostředí, kde já se vyskytuji nejvíc a to jsou sociální sítě a je to internet a možná mnozí z vás se tam vyskytují také. Já jsem se naučil jednu životní lekci, to ještě necháme na později, jo, ještě chvíli tam bude toxický panáček, anebo tam, no, dobře, no, je to jedno, ale klidně to vypněte. To jsou obrázky jenom pro ty, který nebaví to, co tady říkám, aby měli na co koukat. Je tam asi 20 000 pixelů, tak můžete si všechny prohlídnout. Ne, dobře, abych se dostal teda k té pointě, já furt odbíhám, že jo, doslova tady pobíhám takhle. Tak toxické prostředí jsem poprvé zjistil, že existuje asi 2 roky po tom, co jsem začal. Byl jsem na jedné akci, já jsem začínal tím, že jsem natáčel videa, kde jsem byl za kamerou, kde jsem něco daboval, kde byl jenom můj hlas, takže nikdo moc nevěděl, jak vypadám. A byl jsem na jedné youtuberské akci a byla tam spousta dalších velkých známých youtuberů. Ale paradoxně tehdy já jsem měl asi nejvíc odběratelů. A pak tam přišel jeden youtuber, který byl známější. A teď tam přišel a se tam promenádoval a všichni jenom, to je on. Tak já jsem tam samozřejmě stál s mým kamarádem, který teda taky natáčel, on k nám přišel, s mým kamarádem se přivítal velmi srdečně, mě takhle podal tu ruku, tak jakože dobrý. A bavili jsme se ve třech, byli jsme takhle 1, 2, 3, můj kamarád, já a on. A úplně přesně si vzpomínám na ten pocit, jak on skrz mě koukal, jak vůbec neposlouchal, co říkám, vůbec nevnímal, že jsem tam přítomnej, že tam nějakým způsobem existuju. Až do té doby, než můj kamarád říkal, no jako tady kovy, ten měl stejný problém. A on se zasek opět. Kovy? Kde je kovy tady? Zjistil, že to jsem já.
Ahoj, no to je skvělý, ježiš, to je, já tě miluju, úplně perfektní, no a tady mám jeden vtip pro tebe, který ti teďka řeknu, a pojď, dáme si něco spolu, no tak jo, tak. A já jsem tam stál, teda spíš seděl, protože on mě tam usadil a začal mě tam obsluhovat téměř. A já jsem si vlastně říkal, že kdybych do té místnosti vešel, nebo spíš kdyby tam vešel on a už od začátku věděl, kdo já jsem, tak on by se od začátku choval úplně stejným způsobem a já bych vlastně nepoznal to, jestli on je srdečný nebo není srdečný. No a já se v dnešní době nacházím v momentě, kdy já už nemám tuhle tu výhodu, jo? Kdy já se nacházím v nějaký místnosti a když přicházejí tyhle lidi, tak já vlastně za prvé nevím, jestli mě znají nebo neznají. Automaticky tak nějak předpokládám, že jo, když jsem v YouTubeové komunitě a já bohužel nemám šanci žádným jakoby vlastně racionálním způsobem rozpoznat, jestli to se mnou myslí upřímně, jako tehdy Stanislav Gross, nebo ne. No a tak se to snažím zjišťovat jinak, takže se koukám, jak se chovají ke svýmu okolí, snažím se nahlížet i trochu dál, než jenom mezi tu naši řeč a tak dále. Ale to je vlastně jedna strana toho toxického prostředí. Jo. Vlastně to, co mě obklopuje, řešení jsou dvě. Já můžu být paranoidní a nebavit se vůbec s nikým a bát se, že všichni mě chtějí nějak využít. A nebo na druhou stranu zůstat otevřený, bavit se se všema, ale být opatrný. Takže já volím tu druhou variantu. Takže to můžou být lidi, kteří mě jako potkávají, kteří můžou být kolem mě. A druhá stránka toho toxického prostředí jsou sociální sítě, o čemž tady asi nemusím moc mluvit. Všichni víme, že to, co se tam děje na naši psychiku, nemá nejlepší dopady a pořád se to zkoumá, mluví se o algoritmech a tak dále. Protože, jak víte, z jednoho slavného citátu, později odhalím, kdo ho řekl, neb není pro duši toxičtějšího místa než Instagram. Víte, kdo to řekl tohleto? No, pojďme se podívat, kdo to řekl. Jo, můžem? Jeden klik. Sám Sokrates. Se o něm říká, že to byl nadčasový myslitel. Já jsem taková Ivanka Trump teďka, jo, ona citovala Sokrata jednou na svém Twitteru, akorát to byl Sokrates od Dana Milmana. Takže to byla taková menší chybka. To se v té Trumpovy rodině občas stává. Tohle prosím vás neřekl Sokrates, ani u Dana Milmana, ani ten reálný Sokrates. To jsem si prostě vymyslel, ale ono to vždycky, to vymyšlená věc vypadá líp, když se napíše jako citát. Můžete potom v podstatě napsat úplně kohokoliv, dneska už fakt nikoho nezajímají. Prostě moje myšlenka je podpořena citátem, který je napsaný velkým textem. Má zhruba 15 až 20 cm. Je tam kolem spousta místa, takže víte, na co se máte soustředit. A moje myšlenka tím pádem dostává úplně jiný rozměr. Můžeme pokračovat. No, takže jak z tohohle toxického prostředí ven? Já jsem díky bohu našel možná únik, nevím, jestli to úplně správný nebo není, ale našel jsem ho v cestování. A v cestování jsem kromě menšího úniku z této lehce toxické bubliny a možná i od těch sociálních sítí našel i mnoho dalšího. Takže teďka bych tady se s váma chvilku rád podělil o nějaké moje zážitky a pak to zkusil nějak jako sesumírovat dohromady. Takže teď můžeme klikat. Můj první výlet se odehrál tady, to je Srí Lanka. To je země, kam přijedete a automaticky vystupujete ze všeho, v čem jste byli předtím, protože ta země je tak krásná, že vás absolutně uhrane. Sice vás nejdřív okrade tuktukář a potom vás okradou v bylinkové zahradě, ale pak už můžete vypnout a užívat si skutečně to všechno, co je kolem vás. A třeba potkáte i potom nějaký milí lidi, kterých je tam taky spousta, jen musíte vyjet z těch turistických jako koridorů, což samozřejmě vždycky chvilku zabere. Když poprosím ještě další takhle švih, jo, krásní stromy tam jsou, v chrámech, obestavěných chrámama, posvátné stromy, je tam úžasná energie ve vzduchu, když tam někoho potkáte v okolí, je to úžasný se s těma lidma dorozumívat, záměrně říkám bavit, neumím jejich jazykem mluvit, ale dorozumívat se můžete všelijak a s těma lidma se jde dorozumívat. Poprosím další takhle jako výstřel dál a uvidíte, co jsme tam dělali. My jsme si půjčili skútry na severu, projeli jsme 700 km severu Srí Lanky, kde byla dlouho občanská válka, takže jsme viděli trošku i odvrácenou stranu, nejen tu turistickou. Potkávali jsme tam lidi, často to byli muslimové, kteří tak jsou velmi oblíbení v poslední době u nás. A všechno to byly samozřejmě úžasní lidé.
a naskytovaly se nám takovéhle pohledy. No a můžeme dál. Já jsem ještě do toho všeho vytáhl simku ze svého telefonu. Úplně poprvé jsem na výletě udělal to, že jsem vytáhl simku, dal jsem tam nějakou jejich prostě lokální, abych se nestratil někde v houštinách a lesích. Ale vlastně poprvé jsem se odpojil. Já jsem se úplně odpojil od té bubliny, řekl jsem rodičům, hele, nemějte strach, prostě týden vám teď nebudu psát. Občas něco přidám na Instagram, večer prostě přijdu, hodím tam 4 věci, zavřu to, jdu pryč od toho. A bylo to super, bylo to skvělý. Mnoho lidí to nepotěšilo, jo, k tomu se ještě dostanem, ale bylo to skvělý. Já jsem se tam naučil spoustu věcí. Zaprvé jsem zvážil celý svůj život tady v tuktuku. Tenhle pán jel asi 120 km v zatáčce, což jsem netušil do té doby, že tuktuk zvládne ujet. Ta zatáčka směřovala takhle dolů a pod námi byl asi 300-metrový sráz, takže tam vlastně člověk takhle vykukoval a měl v očích tu smrt, takže já jsem si tam velmi dobře prožil takovéto zhodnocení celého svého života. Jak se říká, že vám proběhne celý život před očima, pak přijde Mirka Spáčilová a dá tomu 30%. Tady jsem poznal, že patrně nejsem správný člověk v projektu Odvážlivci. My jsme společně s mými dvěma kamarády ze základky, se kterými jsem vyrazil, ty se snažím držet, protože mě znal ještě v době, kdy jsem nic jako neznamenal a vím, že ze mě nic nechtějí jako dostat. Najednou slyšíme ťukání na okno, si říkáme, jak nám může někdo ťukat na okno, chce nás někdo zbudit, takže já jsem rozespalý, přišel k tomu oknu, otevřel jsem ho, v tu chvíli nám do pokoje vběhla tahle opice. A já jsem zjistil, že nejsem odvážlivec vůbec, protože já jsem zalez pod postel doslova a jenom jsem doufal, že ona nám jako neodnese žádný naše důležitý majetky, což se díky bohu nestalo. Kdyby odnesla ten telefon, stejně by to nevadilo, tam byla ta simka, která stejně půlku Srí Lanky nefungovala, tam není žádný signál nikde, takže by to bylo jedno. Já jsem každopádně před opicí vyděšeně jako utekl, takže tam jsem úplně odvahu jako neprojevil, ale odvahu jsme projevili ve srílanských placích, kde jezdíte v podstatě ve vrstvách společně s dalšími Srílančany, protože jsou absolutně přeplnění, takže tam se nám jezdilo krásně. No a poprosím ještě takhle dál, tohle byl krásný moment, my jsme projížděli ten opuštěný sever a byli tam tyhle dva týpci, přičemž jeden byl asi až po krk v jednom jezeře, něco tam furt jako sbíral a hledal a pak přines několik poupat a vlastně otevřel ty lotosové květy a takhle nám je předal a vůbec nic za to nechtěl. My jsme to vůbec nechápali. Do té doby po nás vždycky furt někdo chtěl nějaký peníze a on vůbec nic nechtěl. A tohle jsou ty momenty, které při tom cestování zažijete a vlastně jsou tak nádherný, že ve vás z nějakého důvodu zůstávají po celou tu dobu. Až vlastně někdy jako do smrti možná. Jo? Že to je tak jako čistý jako lidství v tom, že je to krásný a člověk tam jako spoustu věcí přehodnotí. Tak můžem ještě jet. Ano, teď jsem byl na druhém výletu, kde jsem vydal svoji simku a to bylo s rodiči. Já jsem si říkal, když jsem psal tu knížku, že vlastně za spoustu věcí, ke kterým já jsem se dostal, ať už jako duševně nebo fyzicky, tak za ně samozřejmě vděčím svým rodičům, ale vděčím za ně i svým prarodičům, protože jsem vyrůstal ve více generačním domě, takže mě ovlivnili i oni. A říkal jsem si, že asi na čase těm rodičům začít jako to, co mě dali vracet. Oni jsou kolem 60 let, takže už se tak usadili, postavili si dům a už se jim nikam moc jako nechce, tak já jsem je za odměnu za to všechno vytáhl násilím do New Yorku, jsem je unes v podstatě. A oni byli velmi rádi ve výsledku a vypadá to, že se třeba kvůli tomu rozcestujou trochu. A udělal mi takovouhle hezkou fotku, ona vypadá hezky, ale když si překliknem dál, tak si přečtěte, co je tam napsaný nad tím. Jsem byl jako, mami, ty seš tak hodná, že mi děláš hezkou fotku a pak jsem zjistil tohle. Ale skutečně máme se velmi rádi, máme krásný vztah všichni tam mezi sebou v naší rodině a můžeme ještě dál. A já jsem vždycky, když jsem v New Yorku, teď už můžu říct vždycky, už jsem tam byl dvakrát, tak vždycky jdu na bohoslužbu, do Harlemu, vždycky jdu do Harlemu a tam probíhají bohoslužby a mše. A jsou to přesně takový ty klasický gospely, kde se zpívá, pak přijde ten biskup, ten tam něco vykládá, cituje Bibli a mluví vlastně o strašně jako hezkých věcech a do toho tam hraje Hans Zimmer v dámském provedení na varhany jako do pozadí, je tam ta kapela a pak je praise break a všichni ty černoši prostě se úžasně do toho dokážou vcítit a tančí a zpívají
A vy se cítíte jako úplně jako v jiném světě. Já vždycky v momentě, kdy vyjdu do té budovy, tak jsem odpojen. Nejen jako od české bubliny, ale jsem odpojen úplně od celého světa. A jen tam sedím, koukám kolem sebe, naslouchám, tančím, prožívám to a je to krásný, je to nádherný. Je tam hrozně hezká energie ve vzduchu. Až na ty občasné jako náboženský šílenosti, co se tam dějou. Lidi tam často jako padají na zem a tak dále. Ale to je vlastně s tím spojený a je to taky hezký. Protože těžko říct, jestli v českém kostele by někdo něco takového dělal. Já jsem slyšel teď o panu Piťovi, to bylo tak jako nejblíž asi. A tam se nespívalo a netančilo. Tak můžem dál. A tohle byl Kazachstán, to bylo po třetí, kdy jsem se odpojil a to bylo teď minulý týden. Lucinka vám může dosvědčit, že to pro ní asi nebyl úplně nejlepší zážitek, to byly ty tři týdny, o kterých ona mluvila. Byla jedna z těch, co se mě marně snažila dohnat a já jsem nebyl k dispozici, takže vůbec nevěděla, jestli přijdu nebo nepřijdu, ale já jsem s nimi samozřejmě tady počítal. Kazachstán byl nádherný, tam jsme vyrazili s mýma dvěma kamarádama, potkali jsme spoustu kazašských psů, zjistili jsme, že je to devátá největší země na světě, ale že je tam jen 16 milionů lidí, takže tam najdete obrovský prázdný pláně. No a můžeme dál. Takhle tam vypadají obchody a mají tam svůj vlastní Grand Canyon. Grand Canyon východu takový, kazašský, takže moc hezké. No a když jedeme dál, protože já se zapovídám, mám tam ještě spoustu věcí a vyndáme tu SIM kartu ještě jednou. Taky jsem zjistil, že na spoustě výletů je lepší nedělat vlog, že já často dělám vlog, ale v tu chvíli máte úplně jiný mindset, furt přemýšlíte o záběrech a tak dále, takže je důležitý se odpojit takoby úplně. A jedeme ještě dál. Tak vlastně potom můžu odpovědět na tu otázku, kterou mi dává úplně každý novinář. Vždycky je to stejný. Kde se vidíte za 20 let, pane Kováře? Kde se vidíte za těch 20 let? Vždycky říkám, za 20 let nevíte, co se bude dít. My všichni budeme ve virtuální realitě. Všichni budeme ve virtuální realitě. Ne, já vždycky říkám úplně nejvíc vágní obecnou věc a to, že chci být šťastný. Můžeme ještě takhle, tak. Štěstí. Vyprázdněný to pojem. Kdo z vás ví, co je štěstí? Dá se definovat štěstí. Těžko říct, je to něco jako demokracie nebo svoboda. Je to takový hezký slovo, který říkáme, protože ho máme spojený s něčím krásným, ale vlastně občas možná ani nevíme, co pro nás to štěstí jako znamená. A furt ho hledáme. Je to jedna z věcí, kterou neustále podle mě hledáme. To je štěstí, to třeba hledám já. Pro mě je štěstí všechno. Pro mě je štěstí úplně všechno. Můžeme jít dál a já to zkusím teďka rozebrat. Štěstí je dobrá motivace. Když něco děláte, ať už děláte cokoliv, je důležitý, aby zatím byla dobrá motivace. Já jsem viděl nejvíc motivovaný lidi v neziskovém sektoru, kteří pomáhali charitám, pomáhali potřebným a ačkoliv za to neměli žádné velké peníze, což je dneska ten největší hodnotící prvek za všechno, za vším jsou peníze prostě, že? Tak oni byli nejvíc motivovaní, nejvíc šťastní, nejvíc naplnění a byli mnohem spokojenější než ty biznismeni, se kterými se občas potkávám, který vydělávají ty šílený peníze, ale jsou totálně zablokovaný. Takže mít dobrou motivaci v čemkoliv, co děláte, je klíč. Když to vztáhnu na YouTubeovou kulturu, spousta lidí před 6 lety jako já začínala s tím, že zaháněla nudu, že chtěla někoho pobavit, nebo v dnešní době, že chce předat nějakou informaci, někam lidi posunout. Lidi, kteří začínali třeba 2-3 roky zpátky, tak už viděli, jak ten fenomén je velký a mohli začít, aby měli peníze, aby v případě holek jim posílali zdarma kosmetické produkty a tak dále, aby je zvali na VIP party a tak dále. Ale to naplníte hrozně rychle, když se vám to povede. Vy na ten strom, který máte, vyšplháte strašně rychle a pak zjistíte, že už není kam dál šplhat a je tam najednou úplná prázdnota. Takže ty lidi se ženou za něčím, pak to dosáhnou, ale zjistí, že oni vůbec nejsou šťastní a naplnění. Kdežto pokud vaše motivace přesahuje tyhle ty povrchní věci, jako peníze, jako úspěch, tak vy po tom stromě můžete šplhat furt dál, a protože on vám vlastně roste během toho, co vy po něm šplháte. A myslím si, že mnohem hůř nebo mnohem méně pravděpodobně dojdete do té fáze, že už nebudete mít kam dál líst. Myslím si, že každý z nás cokoliv dělá, tak by se měl snažit dělat s tou správnou motivací. A nemusí to být hlavní činnost. Člověk si může hledat radosti v něčem menším, v něčem jako bočním, ale je důležitý ten smysl v tom životě aspoň v něčem jako nalézat a mít. Smysl. Ano. To je motivace a smysl spolu hrozně moc souvisí, protože když máme špatnou motivaci, tak nenacházíme smysl a když máme dobrou motivaci, tak ten smysl můžeme nalézt. Ale hledání smyslu je něco, co jako neskončí nikdy. To trvá
podle mě, nebo alespoň v mém případě, možná vy už jste ho dávno našli, ale v mém případě hledání smyslu trvá neustále a bude trvat celý můj život. A v tuto chvíli můžu říct, že cítím, že tam nějaký mám, ale to nikdy není jako trvalá fáze. Ten může jako během chvilky zmizet, může člověk zjistit, že vlastně ten smysl je úplně někde jinde a hledat ho zas dál. Ještě dál. Strach. Strach a strach a strach, ten tady bude dneska asi hodněkrát. Pokud odvaha s něčím souvisí, je to strach. Strach cítíme úplně každý, bez rozdílu. Všichni jsme vyděšení z nějakých věcí, všichni stojíme před tím zrcadlem ráno, něco si oblíkneme a teď tam je ten strach a říká Ježišmarja, ty zas vypadáš. No tak to sundej, vem si tohle. Jo, ty bys chtěl sem na tuhle akci jít. No, to asi ne, hele. Znáš tam někoho? Neznáš. Víš, co se může stát? Můžeš tam být sám. Nikdo se o tebe nebude zajímat, ty tam budeš stát, vůbec nebudeš vědět, co máš dělat. Nechoď tam. Nechoď tam. Jo, ty chceš nový nějaký projekt? Ty chceš projekt? Víš, co by se mohlo stát? Můžeš přijít o své peníze? Můžou si s tebe dělat lidi srandu za to, že děláš nějakou úplně hloupou věc. Nedělej to. Jo, ty bys chtěl dělat úplně nějakou jinou tvorbu. No to je zajímavý. Takže lidi tě sledují kvůli něčemu a ty chceš začít dělat něco úplně jiného. To je skvělý, to je skvělý. To bys neměl dělat. Strach je všude. Každý ho máme někde jinde. Každý se s ním setkáváme téměř denně. A není nikdo, kdo by ho neměl. Pokud vám někdo bude tvrdit, že nemá strach, tak jenom lže a snaží se tím předstírat, že strach nemá, ale přitom ho má a zastírá, že ho necítí. Podle mě. Možná někteří z vás se fakt ničeho nebojíte. Gratuluju. Pokud překonáme strach, tak dokážeme dělat odvážná rozhodnutí a dokážeme překonávat ty křižovatky života. Krásný to seriál, viděl jsem jeden díl, hrozná to věc, nekoukejte na to. Křižovatky života. Ano, takže dokážeme po těch křižovatkách života jít a dělat ta důležitá rozhodnutí, ale předtím musíme právě ten strach překonat. O tom byl právě celý projekt Odvážlivce, o tom stále je celý projekt Odvážlivce, o tom motivovat, abychom ten strach vzali a nikoli nesnažili se předstírat, že neexistuje, ale snažili se ho co nejvíc potlačit a co nejvíc protimujovat. A naopak si myslím, že strach může být i pozitivní věc, protože on nám říká, on nám přesně určuje, teď jsi na hranici své komfortní zóny. Strach je pro mě vždycky něco jako symbol toho, teď jsem na té hraně. A teď, když udělám to, co ten strach mě přesně říká, abych nedělal, tak jsem na té správné straně, protože vykročím z té své komfortní zóny. A je to vlastně přesně to, co bych měl udělat. Takže já se vždycky snažím jít proti svýmu strachu. Takže strach může být i dobrá věc, podle mě. A ještě dál, nebát se. Takže se nebát toho strachu, nekrást v závorce, máme to 100leté výročí, tak jsem si dovolil vzpomínku na Tomáše Garrigua Masaryka. Nekrást je taky fajn vlastnost. Ale myslím si, že když ten strach překonáte, tak dokážete velké věci. Strach je jedna z věcí, kterou používají například v politice populisté. Vědí, že to funguje, vědí, že když se lidé bojí, mají tendenci hledat někoho, kdo je ochrání, kdo jim pomůže. Strach používají často třeba i šéfové v práci, snaží se vytvářet strach, aby měli respekt, ale respekt získaný skrze strach není ten dobře získaný respekt a tak dále. Takže přátelé, já bych nám všem, nejen vám, co tady sedíte, ale celé naší společnosti přál, abychom se báli co nejméně, protože reálně možná často se bojíme věcí, kterých se vůbec bát nemusíme. Abychom ten strach překonávali, protože s každým dalším překonaným strachem otvíráme nějakou novou kapitolu. Tak těch kapitol otevřeme co nejvíc. Děkuju. Kobe. Já nevím, jestli jsi to tady ze začátku slyšel, ale já jsem tady dávala takový malý jako cvičeníčko. Uh-huh. Jaký strach by ty sám si chtěl tady dneska nechat? Jaký strach bych tu chtěl nechat? Já jsem zanechal teďka 2 dny zpátky před živým vysíláním v televizi. Jsem je strašlivý strach, že to pokazím, že se mě budou lidi smát, že to bude na těch internetech, pak v těch kompilacích a jak to kovy pokazil. Tak ten jsem nechal v pražský křižovatce, za to jsem rád, nedaleko odsud. A jaký strach bych tu chtěl dneska nechat? Já jsem dnes nepřišel se strachem, protože jsem se těšil. Já jsem se těšil, protože jsem věděl, že to bude hezká akce a neměl jsem důvod strach cítit. Takže já v tuhle chvíli žádný necítím. To je hezký.
Takže promiň, že ti tu žádnej nenechám, já bych hrozně rád něco tady daroval, ale ne, to já zase jako nejsem nějaká sběračka strachu, to je jako v pohodě úplně. Dobře, já bych chtěla jenom teďka pustit video, jedno, které jsme natočili v rámci Odvážlivců, protože právě tam se bavíš o tom, co je pro tebe vlastně změna a odvaha. Já si myslím, že odvaha je úplně v každodenních situacích v životě každého z nás, i v sebe menších věcech. Strach jenom člověka blokuje. I když může být oprávněný, tak by člověk měl přes ten strach přejít, protože pak na té druhé straně vlastně čeká něco hezkého. Před každou změnou si myslím, že člověk cítí obavy. Bál jsem se, že lidi nepřijmou to, že dělám jiný obsah videí, že lidi nepřijmou to, že jsem se rozhodl být upřímnej ke svému okolí a sám k sobě. Řekl jsem rodičům a kamarádům, že jsem gay. To byla jedna z těch věcí, kdy mě vlastně došlo, proč dál čekat, když se vlastně pořád vyčítám, že čekám. A to samý vlastně s tou tvorbou, kdy jsem měl hrozný strach se postavit před kameru, ale potom jsem si říkal, nemá cenu se dál bát prostě. Možná se něco pokazí, možná někdo odejde, ale budu to pořád já a budu to mnohem víc já, než jsem teď. A to moje já uvidějí ty ostatní lidi. Posílám dál svoje hodinky s tím, že pohled na ně ve mně vždycky vyvolal nějaký důležitý vjem, kdy jsem si uvědomil, že čas rychle utíká a musím udělat ve svém životě změnu. Ve svém životě jsem dělal několik důležitých změn a u dvou, možná těch největších, byly právě tyhle hodinky. Takže je posílám dál. Myslím, že tady si to tak hezky jako zhrnul, že? To jsem řekl mnohem rychleji a mnohem líp než tady. Teda. Tady jsem o tom mluvil 25 minut. Kouzlo videa. My jsme mohli pustit jenom to video vlastně. Stručně, jasně, výstižně, ano. No, já jsem dávala jednu otázku na sociálních sítích a to bylo, nad čím jste ve svém životě zvítězili. A já tady máme někde, že mikrofon, kábinka je tady. Mě by moc zajímalo, kdyby jste nám někdo mohl říct, na čím jste vítězili vy. Kovy samozřejmě začne, to je jasný. Ale zajímá mě to i od vás, takže na čím ty jsi zvítězil? Já jsem o tom mluvil v tom videu. Pro mě pořád největší vítězství je to srovnání se s vlastní jako osobností, vlastně s tím, kdo sám jsem. To byla součást vlastně mýho sebepoznávání, který trvalo někdy od 14 až vlastně do 20 zhruba a myslím si, že pořád nějak trochu probíhá, ale ty nejtěžší fáze už mám snad za sebou. Nemáš, věř mi. Takhle mě brát moje ještě poslední iluze. Já fakt mám třeba asi 3 iluze ještě v životě a už mám 2 teda teď. Tak to prostě pro mě bylo něco, nad čím jsem fakt cítil, jsem zvítězil, protože vím, že kolem mě jsou lidi, kteří nad tím ještě třeba nezvítězili, anebo se s tím bojí trochu bojovat. Co jim radíš, protože si myslím, že se tyhle lidi na tebe obrací, že jo? Obrací se hodně a překvapilo mě, jak moc. Po tom, co já jsem vlastně o tom mluvil v jednom videu, tak se na mě obrátila fakt jako veliká spousta mladých lidí, často z Česka, ze Slovenska, z východního Slovenska hodně, kde ta situace je úplně jiná než třeba tady kolem nás. A já jsem jim vždycky radil jediný, prostě, aby mysleli na to, že jednoho dne se můžou nalíst v situaci, kde bude 40, budou mít rodinu a řeknou si, já už to dál jako nezvládnu. A pak třeba budou muset opustit tu rodinu, nebo budou vlastně zraní víc lidí, než zraní třeba teď, nebo si myslí, že zraní, oni třeba žádný nezraní, ale člověk v těchto těch situacích má tendenci, ten mozek má tendenci v tom strachovém módu vytvářet všechny ty vlastně děsivý scénáře, kterých se pak vlastně my bojíme a my to přesně tohle podle mě musíme vždycky překonávat. No. Určitě. Já tady mám i několik zpětných vazeb, které jsme měli na našem Instagramu a Facebooku. A musela jsem říct, že to teda bylo docela silný kafe. Fakt silný kafe. Vybrala jsem teda jenom jako 4. Ale jsem strašně moc ráda, že tahle ta zpětná vazba ke mně došla, protože sice když to bylo přes ty sociální sítě, tak já jsem strašně ráda, když ty lidi se dokážou otevřít a dokážou být opravdu jakoby pravdivý, protože mě to někdy na těch sociálních sítích trochu chybí. Co tobě a pravdivost? Chybí ti na těch sociálních sítích? Já jsem o tom nedávno mluvil na jedné konferenci, nebo konferenci, spíš to byla debata s mladýma lidma v Novém Městě nad Metují, kam jsem tam dojel. A mluvil jsem o tomhle tom, přesně autenticitě a tak dále. A pak za mnou přišla jedna moje faninka a říká, hele, ale vlastně, když já kouknu na to, co ty přidáváš na ten Instagram, tak ty vlastně přesně splňuješ tohleto, že jo?
jako nejseš zas tak autenticky na tom Instagramu. Já říkám, jasně. V tu chvíli mě to jakoby došlo, že vlastně bych se mohl i trochu zamyslet nad tím, co tam jako přidávám. A pak ses odpojil. A pak jsem se odpojil. Přesně tak. Pak jsem se odpojil. Ne, my máme tendenci sdílet extrémy. Vždycky, když se jako přesně extrém tady. Když se vždycky děje něco mimořádného v našich životech, jsme na skvělém koncertě, jsme s kamarádama, nejsou to ty obyčejné jako situace životní. Takže já jsem se naučil asi víc sdílet obyčejné životní situace, ale zároveň se víc odpojovat. A já věřím tomu, že doufám, stačí být autentický minimálně ve své tvorbě a v těch videích. Na tom Instagramu na tom ještě pracuju. Děkuju. Velký potlesk pro Kobyho. Děkuju moc. Děkuju moc.